Válka. A otevírá v čase 9:12 skóre tohoto zápasu. Na teď v dobré pozici a zřejmě... A Pukala nakonec... Ponájezek, to se už nečekalo. Česká lípa, která měla formu a vyhrála čtyři utkání, tak dnes tedy padla s Počisem. Hrála kouzově, všechno hotový. Keller. A Vinohradů se... Procházka. Nicméně Šebestá, je to pět. Válek, Bažák a našel dole. A teď dlouhý výhoz až na Prihala, ten je v dobré pozici, Prihal si dokázal položit Lukáše Součka. Další závar v branku Vítkovic. Schindler. A vstupujeme do posledních pěti minut tohoto zápasu, ale ještě předtím Prihal. V čase 54-57 snižuje na 7-4 a Vinohrady jsou... A teď rychlá kombinace, která... Kákal začal třeba Plíhal a tam zasáhl Lukáš Souček Kaleta pouze do Martina Gartnera, ale učil světí prostředky a Čech je teď pod